Takže já vás zdravím, já jsem Morlox a je tu další díl z My Life, když to nebude herní díl, ale tady budeme otevírat tři hotboxky, protože tady máme 43 hotboxky a to bych nestihl v Let's Play otevřít, takže tady máme ještě jeden event portálky, kterým začneme a ten je tady. Tak pojďme, to nám padne jako první věc. 3500, why not? A jdeme tady na ty otebloky, uvidíte, že už mám prázdný inventář, že jsem si nechal tady jenom ten meč, aby jsme mohli otevírat tady ty keje. Máme 74 goldů a 80 tisíc, tak uvidíme. Diamanty první. Pustil jsem zase do toho písničku, takže by to nemuselo být až tak nudný. $500. Hodí se, nice. Jinak kdyby někdo chtěl věci, tak z toho inventáře, to co nebudu potřebovat, tak si o ně napište, jo, protože já nemám nikam dát. Nebo jestli by se někdo nabít tam, kde bych mohl shromažďovat věci, když jsem tady, tak mi napište a budu rád. Další diamanty, what the fuck? Ten kraťák vypadá fakt luxusně tady v tom čepiku. A zase... Jo, emeraldy, OK. To vypadá jako ty, jako hudební krafták, nebo něco takového. Není to jukebox? Je to krafták nebo jukebox? Jo, to je jukebox. Aha, jasně, já jsem si, to je krafták. Tak jedem dál. No, ančetke. Vat, 100 tisíc. To je hajzlu. Jedem dál, jedem dál. Nemohl prostě padnout ten ISK nebo ten jackpot, to je. Takže by to mohlo být finest. A zase nám padnou lové, ty vole. Takže... Jdeme dál. Tady nic ne. Zase vlastně lové. Máme 100 tisíc, ne? Diamanty budu. Majestě. 5. Co nám padlo, že to... 500, 200, 300, že máme 100 tisíc najednou. Tak pojďme další, co padne. Emeraldy. Jasně. Těch máme 28. Se teď prostě za hlasování dostáváte dva tiket, takže... Oh, 15 tisíc. Nice. Dobře, 15 tisíc, co jsme si vytočili a ten instant game by mohl padnout. Ale padne zase? Ne, ono to prostě zastojí předtím. Let. No, zatím teda nic moc, kromě peníz, penízek. Další 300. Jedem dál. Takže tohle bude jenom opravdu speciální otvíračka těch votekejů, prostě to nějak jako jinak nenazvu, protože jsem říkal, že v příštím díle budeme točit z té vesnice, ale já to ještě nemám nakopaný, takže proto je, teď jsem tam dal jako otvíračku. A natočím mi konečně lolko, protože mám unban a chci natočit, mohli by nám padnout goldy nějaký? Aby nám určitě mohli padnout. Nebo ten jackpot tam projel teď. Ne, oni nám spadnou emeraldy. Jaký nám padnou emeraldy, jo? Tady je, že jsem hlasoval třikrát, přitom jsem jich hlasoval asi 50krát už. Tak jako nevím, jak je to udělaný, to hlasování tady. No, no, no. 15 států a padnou diamanty. Jich máme 20. No. Ani ta cihlička, zase diamanty, what the fuck. Ani ten ancient key, my jsme to musíli bedny. Mohl by nám padnul nějaký ten ancient key. Neprojíždí bloky a padnou nám emeraldy.
Love, zase love. Lova. Máme 190 tisíc už? To je nějak rychle, ne? To se rachejdle. Těch mám plnou endu. A jo, fakt 190 tisíc máme už. What? No. Zase love. Jestli nám padne aspoň jeden ancient gay. Prosím za všechny boha, za všechny bohy, tyhle boha. Pojďte. No, a stůj! Ježiši mata, faka, to je jak otvírat tyhle global offensive bedny. Úplně stejný, tyhle. Tam padne úplně diamant, jako ty bullshit, prostě diamant bullshit. Tady máte už 34. A ten K vám prostě nepadne, nebo tady ten bonus, prostě 15 táců. Padnou nám, zase samozřejmě diamanty, že? Ale my to dáme, my to vytočíme tedy jeden kej určitě. Prachej tle. Jsem předvídatelný, ty už mám stač. Nechci, nechci to samozřejmě. Já je nechci, ty rachej tle. Aflo, vole, to aflo, afro. Popola. Bát! Popola, ty vole. Zás peníze, zás. 200 tisíc mám skoro. A žádný kej nám nepa... No, aspoň že tak, aspoň že jeden gold, jo. To na nás málo štěstí, jo. Gold je taková fialová zbraň, Global Offensive, kdyby to měl přirovnat. Peníze jsou... Ta, ne, růžová je ten gold možná. No. Zas. 500 aspoň, no budiš. Tam 10 tisíc. A už nám jenom 3 zbývají, takže se blížíme k finále. No, aspoň je tak. 15 tisíc, why not? Děkuji. Tak, a diamant. Ne, 300 dolarů zase. Takže jsme nevytočili ani jeden N2K. Ani jeden. Ta truhla se tady prostě nezastavila. Jenom emerald. Emeraldu máme více jak diamantů, jo. Poslední, doufám, že poslední už bude. Nepůjde. Řada a padly nám diamanty. OK, takže to by bylo z dnešního takového protáčení Votekeyu všechno. V příštím už let's play budeme teda pracovat na té vesnici a ty voteky, pokud nějaký budu mít dneska ještě, tak je otevřeme na konci videa, jak jsme zvyklí, takže tak. Já vám teda děkuji za zhrnutí tohoto krátkého let's playe. Pokud by teda někdo měl zájem o tyhle věci a ještě tady o ty věci, kromě toho meče samozřejmě, tam si nechám. A ještě tady nějaký věci, zajímavý pancíř, tady to prostě a tak mi napište, jo, já vám to tady. Tady dám, tady ty věci já je nepotřebuju, takže pro mě je to zbytečný, protože já v Power světě nehraju, takže to tady nemám kam dát. A u dalšího dílu se uvidíme zase, mějte se krásně, užívejte si prázdniny a zatím čau.